Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v aréně, u předvolební aréně, tedy u přehledu toho, co vám strany budou slibovat. O těch jejich vizích, jak se budeme mít dobře, protože předvolební znamená, no, o tématech předvolebních. Ale já bych si dovolil to namixovat. Namixovat s aktualitami. Já vám představím mé dnešní hosty. Pan profesor Julius Špičák, za hnutí ANO, poslanec a také slovutný lékař. Dobrý večer, pane profesor. Dobrý večer. Pan Jan Farský, první místopředseda Starostů a nezávislých a takový, jak se to říci, otec zakladatel, dobrá duše. Ano. Martin Baxa, místopředseda ODS a primátor statutárního města Plzeň. Řekl jsem to správně. Dobrý večer. No tak, dobrý večer. Pánové, já začnu tématem, mě je to líto, ale musím to říct. Bude asi nepříjemné pro vás, pane profesore. Včera jedna, nebo nevím, jestli pro vás osobně, ale pro vaši stranu nebo pro vaše hnutí. Včera jednal Evropský parlament o konfliktu zájmu Andreje Babiše a já se přiznám, já jsem se na to koukal, nevydržel jsem to celý, byl večer v televizi takový sestřih a bylo to strašně nepříjemný, protože jsem se styděl. Jo. Styděl jsem se za to, že ty poslanci o nás mluvili, jako jsme my zvyklí mluvit o zemích, které neznáme a o kterých jsme přesvědčeni, že se tam dějou věci, které by se u nás nemohly stát, já nevím, o Kyrgyzstánu nebo Turkmenistánu nebo něco podobného. A takhle to na mě působilo, protože ta logika byla celkem jasná. Podívejte se, jsou společné peníze, kam přispívají všichni členové Evropské unie. Pak se společně dohodneme, jaké jsou priority a některým zemím dáváme víc, než oni dávají nám, některým míň. My chceme rozvoj celé Evropské unie. Za to ale trváme na něčem. Nesmí se krást, nesmí být žádné nekontrolovatelné platby, musí být přísná korupce a za tu korupci oni považují i ten konflikt zájmu. A mně to bylo nepříjemné. Já jsem se trochu styděl za český pás. Já úplně přesně nevím, je to skutečně složitá otázka. Já bych tam viděl dva aspekty. Jeden aspekt je dotací jako takový do zemědělství. Tak ty prostě musí být, bez toho to nejde. A tady je velký problém, že prostě řada zemí na západ od nás prostě má ty dotace daleko větší a to je prostě oby. A podle mého názoru ty dotace by fakticky měl dostat prostě každý za stejných podmínek, kdo v tom zemědělství tedy podniká. Za nějakých prostě transparentních podmínek, já nevím, počet krav, kilometry čtvereční. Oni tyhle prostě ty něco, nároko... Takže to mě, no a pak je tedy samozřejmě druhá věc, jestli je tam tedy ten politik, který tedy to rozdělování může nějakým způsobem ovlivnit. A já prostě nevím, jestli reálně tedy ten premiér skutečně to rozdělování může ovlivnit. Já to prostě nevím. A chápu, že tam je dvojí teda výklad, jedno právo české, jedno tedy to unijní, chápu, a že v tom je určitý tedy nesoulad. A musím říct, že v tom ještě jedna druhá věc, že přesto jsme všichni v Evropské unii, tak tam vidím určité tedy narůstající rozdělení mezi jakousi téměř správnou Evropskou unii a tou méně správnou. A já si nemyslím, že to je úplně pozitivní teda vývoj a nemyslím si, že to vždycky úplně zasluhujeme, protože i na té správné části Evropské unie já vidím celou řadu nesprávných rozhodnutí, například Nord Stream. Například. Řeknu to jako příklad. Jo? Takže já si myslím, že to je celkem... Německý projekt, ne tak. Projekt evropský. Ano, dobře, ale Evropa ho prostě bych řekl nekritizuje. Jo? Kdyby jsme něco podobného udělali my, tak je to velká kritika. Takže já bych byl prostě, jako nabízí si to samozřejmě, nabízí se to velmi snadno. Na základě toho to vzniká tedy ten odsudek, na základě toho takzvaného styl zájmu. Ale já bych v tom hodnocení byl v podstatě střízlý. Víte, že si vás vážím, pane profesore, ale tady, já nevím, jo. Oni mají pravdu, jo. Oni mají prostě pravdu. Premiér samozřejmě má vliv na určování priorit naší země. Samozřejmě, že má vliv na jednotlivá ministerstva. A samozřejmě je pravda, že pokud je konečným příjemcem výhod těch svěřenských fondů, tak z toho ve finále může profitovat, protože ty fondy může zrušit kdykoliv, třeba den po odstoupení z funkce premiéra. To prostě tak je a oni nám to prostě neodpustí. Ono tenhle ten problém bude bobtnat. Oni ten názor nezmění a to, že říkáme, že se budeme soudit s Evropskou unii o ten výklad, to z mého pohledu těžko může něco změnit. Jo. Ale já vím, je to téma, ale musíme o tom mluvit, pane místopředsedo. No já to taky neposlouchám jako klidem a pohodou, protože já si myslím, že Evropa se nerozděluje do různých částí, do té, řekněme, správné a té méně správné, ale
ale my jsme se vydali na cestu k tomu východu. Ten způsob řízení, kdy tady jeden člověk si nastavuje pravidla, pak kontroluje ty pravidla a když ho chytí při střetu zájmu, tak ještě použije stát k tomu, aby ho obhajoval a platíme to všichni ve finále, je prostě špatně. A je to tak, že pan premiér se svým prvním mužem Jaroslavem Faltýnkem ovlivňoval už to nasměřování dotací. Já si moc dobře pamatuju jednání výboru pro evropské záležitosti, kam přišel pan Faltýnek, tehdy předseda zemědělského výboru, a kde tvrdě bojoval proti tomu, aby se v rozpočtu Evropy a v dotacích jakýmkoliv způsobem zastropovaly platby pro velké firmy. Protože dneska, a to je prostě realita České republiky, třeba většina zemědělských dotací končí u těch velkopodnikatelů v zemědělství, ale oni mají původně, a to když si přečtete to jejich poslání, tak mají jiný účel. Oni mají udržet lidi v regionech, udržet práci na venkově, udržet hospodaření, kvalitní hospodaření v krajině, tak aby tam byla dobrá půda, byla vsakovala se voda, pročišťovala se voda, a to prostě moc úplně nefunguje, protože se u nás z zemědělství i díky velkopodnikatelům v zemědělství, kde je to pan premiér, ale i pan ministr zemědělství Toman, prostě stálo z toho velkopodnikání s prvním cílem těch financí, a to jsou dotace. Abych byl spravedlivý, já si teda opravdu nemyslím, že Andrej Babiš šel do politiky pro peníze, nebo šel do politiky proto, aby chránil zájmy primárně těch svých firem. To si jako nemyslím, já si opravdu myslím, že ty jeho motivy byly jiný. Problém je, že objektivně v tom střetu zájmu jako je. A ta Evropská unie z toho názoru neustoupí, a to můžeme tady možná předvolebně říkat, jak si občanům, že z toho vysoudíme, že to není tak jistý, ale ono je to jistý. No. Ale jak my vysoudíme? My zase jako celá republika se skládá na to, aby se soudila za zájmy Agrofertu. Hmm. A to mně přijde, že když by to do té chvíle nebyl střet zájmu, tak v tu chvíli už je jednoznačný. Že prostě není to zdravé. A ono to deformuje politiku, protože já jsem zažil první roky ve sněmovně i s panem Faltýnkem, který několik těch let, kdy byl ve sněmovně zároveň předseda zemědělského výboru, měl násobně vyšší příjem z Agrofertu než jako poslanec. Jo, jo. A pro koho potom pracuje, když má třeba 2,5 násobek jeho platu? A tak zase na druhou stranu se to ví, jo. Byli některý politici, kteří byli placení různýma lobbystama nebo firmama a nepřiznali to, nebo to nebylo tak zřejmé. Tady se to jako ví, jo. Jaroslav Faltýnek je bývalý zaměstnanec Agrofertu, měl tam souběh těch příjmů. Andrej Babiš vlastnil Agrofert, teď stojí za těmi svěřenskými fondy. Hledejme na tom aspoň nějaké malé pozitivu. Jako těžko se hledají ta pozitiva. Výsledek je ten, že máme problémy s Evropou, a pokud se budeme soudit, tak můžeme přijít k tomu, že peníze nebudou putovat ani ostatním příjemcům, malým středním podnikatelům, a ve finále na to doplatí celá společnost, protože pan premiér není ochoten uznat, že v tom střetu zájmu je, což je ale přece jasné úplně všem, kromě jeho. Pane místopředsedo, ono to takhle, takhle to je. Ono to může být relativně nebezpečné. Já si myslím, že to ještě nebezpečné bude. A přitom to řešení je relativně jako jednoduché. Já myslím, že nemá smysl. Já chápu pana profesora, že se pokouší tady vlastně pana premiéra nějak obhajovat, ale myslím si, že je zapotřebí ty věci pojmenovat naprosto jednoznačně. Prostě Andrej Babiš je ve střetu zájmů, ví se to dlouhou dobu a zatěžuje tím nejenom vládu, ale zatěžuje tím celou Českou republiku. A my jsme prostě v situaci, kdy na straně jedné říkáme, potřebujeme měnit naši zemi, potřebujeme peníze do infrastruktury, potřebujeme podporu vzdělávání, chceme peníze z Evropské unie za funkční a rozumné věci. Jsem zastáncem toho, aby peníze z Evropské unie šly na funkční a rozumné věci, třeba infrastrukturu, třeba vzdělávání. A střet zájmu Andreje Babiše to úplně zásadně komplikuje. Může, no. A to rozhodnutí pana premiéra je úplně přece jako jednoduché. Andrej Babiš si má vybrat, jestli chce bojovat za zájmy Agrofertu, anebo jestli chce bojovat za zájmy České republiky. A on už si několik let prostě vybírá to, že chce bojovat za své zájmy. No, tak aby jsme byli spravedliví, no. Nás všechny občany a celou Českou republiku a poškozuje nás. My jsme byli spravedliví. Já si teda myslím, že v Agrofertu z něj nadšený nejsou a říkají si, ježišmarja, aby už ho ta politika přestala bavit. To si jako myslím, no, ale objektivní fakt je ten, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, a teď jsme prostě měli ostudu v Evropském parlamentu. Byla to ostuda. Jedna věc je samozřejmě, pane Soukupe, ostuda, ale druhá věc je to, že, a je to ostuda, bez dalšího, ale druhá věc je, že nás to prostě jasně poškozuje a každý projekt, každý občan, každá škola, každá silnice, která by mohla být opravena za peníze Evropské unie, prostě opravena možná nebude. Zatím to tak není, ale potenciálně tenhle hrozící následek tam být může.
Jestli se mohu už dovolit, já teda začnu bonmotem. Jo? Každý jsme potenciálně v jakémsi střetu zájmu. Daleko horší jsou ti, kteří v žádném střetu zájmu nejsou. Jo? Protože nic neděláš. Ne, ne, ne. Ty, kteří jsou skutečně nenasvíceni. Jo? Ty, co jsou nenasvíceni. Ty, co na sněmu ODS platili těm svitkama těch 5000, jo? Kteří platili bez jakékoliv. To je horší případ. Takže v jakém si střetu zájmu jsme tedy všichni máme svůj vlastní život, svůj vlastní biznis a veřejný život, pokud jsme tedy v politice. Má to být transparentní, má to být podřízeno jakési legislativě, má to být nasvíceno. Jo, má to být nasvíceno, má to odpovídat jakýmsi tedy pravidlům. Tady je jakýsi lex, tedy lex Babiš, já úplně, no a bavme se o tom, jestli se to má dál nějak vyvíjet, ten lex, nebo nemá, nevím přesně, jak to dělá například Trump. Trump byl taky miliardář, byl prezident, taky měl jakýsi svěřenecký fond, že jo, prostě. Takže to není unikát, to není český unikát, že jo, to není český unikát. A dá se, takže prostě bavme se o tom, jak to udělat transparentně. Já vím, pane profesore. A teď je velmi nešťastné, jestliže se různé naše frakce v tom parlamentu pak mezi sebou hádají, že jo. Což teda je nevyhnutelný důsledek té politické situace, ale není to šťastné. Že oni se úplně mezi sebou nehádají. Oni tam jenom poslanci, europoslanci za hnutí ANO obhajují premiéra Babiše, jinak nikdo. On tam hádka vlastně nedošlo, nebo oni byli sami. Ono to je jako fakt těžko obajitelné, ale tak dobře, pojďme k dalšímu tématu. Situace na ministerstvu zdravotnictví, jo. To je věc, která mě trápí. Vy mi dáváte. Ne, to mě to jako trápí. A pane profesore, my jsme se tady bavili v jiném pořadu, že jsem se moc nevyznal v množství těch institucí, které tam jsou okolo toho ministerstva, že jsem přesně nechápal, co která dělá. Byl MESES, což byla nějaká poradní skupina, kterou zřídilo ministerstvo zdravotnictví. Pak byla Rada vlády pro zdravotní rizika, co zřídil zase úřad vlády. Pak tam teda byl sám vlající ministr a doposud vlající ministr. Oni se teda různě mění, jo, ale vlající ministr a hlavní hygienik. A takhle bych mohl pokračovat. Pak je tam ještě nějaká další rada, což jsem se teda slyšel od paní náměstkyně. Včera další rada, která byla zřízena a ještě ona mi tam vysvětlila, že tam jsou tři rady a teď to bude dobrý, protože se z toho udělá jenom jedna a do toho nekončící proud problémů různých ministrů. A vedle toho mimořádné nasazení zdravotníků samotných. A já se zase tak trochu před nima stydím. zase stydím, protože je to mimořádné nasazení těch stovek tisíc lidí, který nehledě na únavu, bolest, obavy, rodinu, nás toho všeho dostali. Tak jim velíme tímhletím způsobem. Začnu od konce. Skutečně tedy se zdravotníci ukázali v velmi dobrém světle. Jo, velmi dobrém světle. No to ministerstvo, ale ne. Skutečně ano, zdravotníci jako takový ano. Byly země, kde byly třeba stávky státních zaměstnanců v této oblasti, například tedy pedagogů, nikoliv tedy jim tomu zdravotníku, ale pedagogů. Takže nebo byl daleko větší pokles tedy výkonů, protože prostě, když ty lidi, řada lidí, když nemusí pracovat, to je pokyn, v covidu nepracujeme, tak přestane pracovat. Takže musím říct si klobouk dolů, byl jsem velmi příjemně překvapen. No a teď tedy k tomu ministerstvu, no prostě, když se změníš, takže já tedy, když věci velmi zjednoduším, tak já vidím tři základní problémy, proč možná čtyři, věc se stala, jak se stala. Za prvé, jak to říkám, já to říkám ale opakovaně, a teď jsem to tady vznesl i na ministerstvu už, nám chybí instituce, která má tradici a která v podstatě by ji připodobnil tedy, už to všichni znáte, Kochův ústav, nebo National Institute of Health America. Mm-hmm. Tam, když se podíváte, to je prostě báječný. Ale uznejte, takže to je první okolo toho MESESu. On tam je, já neznám toho pana Smejkala, jo. Ano. Já ho samozřejmě neznám. Několikrát jsme ho sem zvali, ale nikdy nepřišel. Nepřišel. To já nevím proč, ale tak on zrušej mu ten MESES, on se jako kriticky vyjadřuje k tomu ministrovi, tak asi chápu, že z něj ministr nebyl úplně nadšený, když je to jeho poradní sbor, tak ho kritizuje, tak z něj asi nebyl úplně nadšený, upřímně řečeno, taky nemohl nic jiného čekat. A vedle toho zase Andrej Babiš okamžitě, když zjistí, že to je mediálně prospěšný, tak mu nabídne zřízení toho MESESu pod úřadem vlády a pořád je to takhle pořád dokola. A spíš to ukazuje, že předseda vlády se rozhodl to ministerstvo jako řídit takhle nějak jako nepřímo, nebo já tomu jako nerozumím, se přiznám. No, chci říct si, protože tady ten institut není, tak tady vznikl volný prostor. Vzdělený prostor a do toho volného prostoru se zkrátka se tam uplatňuje řada tedy epidemiologů, víceméně amatérů, protože ta instituce s tou nespornou autoritou
té instituce a těch představitelů té instituce tady chybí. Prostě kdyby byla, tak ta vláda na to musí úplně jinak reagovat, stejně jako by reagovala úplně jinak, kdyby tady byl kardiologický problém a personalizoval by ho profesor Vidimský, nesporná autorita, říkám příklad. Takže a to tady prostě chybí, takže volný prostor, jednou je tam profesor Flegr, jednou je tam profesor Konvalinka, jednou jsem tam já, Smejkal a nikdo už neví, kdo je odborník, kdo není odborník a řeknu opakovaně, podívejte se, podívejte se na Web of Science, kdo je odborník, tam to je, že jo? Jestli, pane profesore, můžu krátce reagovat. Samozřejmě. Přece není téma toho, jestli jako ve Spojených státech amerických nebo ve Spolkové republice Německo je jedna autorita, která informuje občany o tom, jako je epidemický problém. Na straně jedné jsou přece odborníci a na straně druhé je vláda, její premiér a ministr zdravotnictví, kteří měli být jednoznačně zodpovědní za boj proti covidové pandemii. A máme v tuto chvíli čtvrtého ministra zdravotnictví, který je pravděpodobně na odchodu z úřadu na základě úplně jako bizarních zpráv o zatajování majetku a dalších podobných věcí. Máme premiéra, který do toho svévolně zasahuje. A to všechno sledujeme v kontextu do toho jezdí ministr vnitra pro Sputnik do Moskvy ale Majo, máme prostě jako 30 tisíc obětí covidové pandemie. Patříme mezi smutné špičky ve světě. Máme rozvrácenou ekonomiku, jsme fatálně zadluženi, nejdéle zavřené školy ve světě. Tak zase tady něco je hezkýho. Ale to je, pane Soukupe, přece třeba téma politické, u nás to funguje skvěle, i v boji proti covidu, ale přece je to téma politické zodpovědnosti premiéra a vlády za ta opatření v boji proti pandemii. A to není téma odborníků a jednotlivých epidemiologů. Ano, i já jako občan bych byl raději, kdyby byl jeden, kdo by o tom informoval, ale politická zodpovědnost Andreje Babiše za tu katastrofu, která se tady odehrála a kterou vidíme v přímém přenosu na ministerstvu zdravotnictví, kde se oni střídají jako apoštolové na orloji, ale prostě mají přinášet místo toho jasná srozumitelná rozhodnutí, rozpouštějí se skupiny, je chaos, poučit se chyb, a to se nestalo. A to se nedá vysvětlovat. A víte, a tady pan primátor, pan místopředseda řekl takovou podle mě hlubokou pravdu, kterou já bych jako překlopil do následující teze, jo. Někdy je člověk odpovědný za věci, které sám nezavinil, jo. Premiér je odpovědný za celou vládu, i když zrovna výjimečně třeba do toho ministerstva nesahal. Úplně stejně to funguje u toho ministra z mýho pohledu. Ministr zdravotnictví je odpovědný za zdravotnictví, včetně zdravotního stavu obyvatelstva, včetně řízení té epidemie. Takhle to vidím jednoduše. A když byla potřeba nějakého institutu, tak měl být zřízen. My jsme rok v pandemii, byli jsme schopni schvalovat zákony takřka přes noc v poslanecké sněmovně, kde byla shoda, tak si myslím, že v tomto určitě by opozice nebyla proti. My jsme naopak často mluvili o tom, prostě opřeme se o odborníky, ale pak je důležité, aby i za ty odborníky mluvil někdo jedním hlasem. Ano. Ten problém, který tady prostě byl, a myslím, i odradil dost odborníků, kteří by do toho chtěli vstoupit do budoucna, je to, že oni něco říkali. Třeba to převzal ministr, ale už to nepřevzal premiér, protože se srpen loňského roku na sítích obrovská smršť proti rouškám ve školách, takže za 3 dny je zrušil. Minulý týden se stalo to podobné s posilovnami. Ohlášeno, že v posilovnách ve fitness bude muset být rouška, je to hrozně důležité, jinak se bude šířit covid, budeme umírat, a druhý den se to zruší. To samé ve školách, a to je, myslím, to nejhorší, že nám chybí ta autorita, ta důvěryhodná autorita, která by nás i za cenu třeba politických ztrát tím provedla, ale protože nás, a teď se omlouvám, ale podle mě, já to tak vidím, prostě řídí jako marketingově, je ta republika řízená marketingově, PR-ově, tak za to platíme, protože se řídí podle názoru, momentálního názoru, který nemusí být vždycky ten správný, protože ta krize prostě přináší omezení. Je nepříjemná, ale pak je hrozně těžké vystoupit a říct, bude to bolet. To dělá třeba Angela Merkel a pak tam může fungovat Kochův institut a ona na to doplácí politicky. Tak to je pravda, že ale u nás provedla ten národ, provádí ten národ tou krizí epidemiologickou způsobem, který není tak ekonomicky zasahující, nejsou školy tak dlouho zavřený a na počet obyvatel mají méně obětí. Takže ono to jde a máme se kde přiučit, ale řešíme to svojí chaotickou cestou, která nás potom tak on stojí ty ztráty Primula tady. Mají jednoho ministra zdravotnictví v Německu. Jen celou dobu. A není to teda lékař, není to lékař. Myslím, že je právník a národ ho celkem obdivuje, tady německý národ, nebo mají k němu důvěru. Pane profesore, víte, mě tady profesor Primula říkal, že epidemiologů, skutečně epidemiologů, kteří to mají vystudováno a zabývají se tímhle vědním oborem, je u nás něco přes 20, jo.
že jich není 200, že jich skutečně je něco přes 20 a že se k tomu vyjadřuje, a teď to řekl, to je no. můj dovětek, že se k tomu vyjadřuje z těch lékařských kapacit, kde kdo. Ano, jo, kde kdo. A lidé, když vidí na obrazovce profesor Mudr, tak samozřejmě nedokáží přesně rozlišit, jestli je tedy ortoped, nebo to tam už napsaný není. A lidi v tom prostě mají zmatek, tak to prostě je. No. Ale vracím se k tomu, co jsem řekl, tak to prostě opravdu je a znova. Velice jednoduché. Web of Science, tam máte každýho H-index a publikace. Se na to, není problém se podívat. V MESESu, jak ty lidi si na tom stojí, to není problém, že? No, takže chci říci, než jich je 20, tady, takže pro mě je odborník ten, kdo má mezinárodní kredit v dané oblasti jako odborník. Mezinárodní kredit. V oblasti infekční epidemiologie my takového člověka nemáme. Ano, profesor Prymula má skvělé publikace, skvělý, má vysoký H-index, ale na vakcinologii to je trochu jiný případ. A není za ním instituce. Říkám to jako příklad. Dobře, takhle, já si myslím, že teď budeme sledovat další krizi ministerstva zdravotnictví v přímém přenosu. Profesor Arnberger, víte, na mě to působí tak jako popleteně celý, popleteně. On všechen majetek má napsaný na sebe, neskrývá to na bratrance nebo na svoje příbuzný, na sebe. Jedno majetkový přiznání podával na Vinohradech. Osobně si nemyslím, že ho sám psal. Možná ho ani pořádně nečet. Druhý podával na ministerstvu zdravotnictví. Když novináři zjistili ten rozdíl, tak on to teda nějak vysvětlil. Pak se vytáhne tedy pronájem té haly, kterou vlastní, kde umělníka pro fakultní nemocnici. Problém je, že ono to má napsaný na sebe. Je to prostě strašlivě neobratný. Samozřejmě je to špatně. Samozřejmě, je to konflikt zájmu, ale měl to napsaný na sebe, ta smlouva byla na internetu, do toho další věci. Jestli tohle to bude vyplavávat, já mám takový pocit, že Andrej Babiš ho odvolá. Akorát, co pak bude dělat Andrej Babiš? Protože on těch konfliktů zájmu má daleko víc. Já to jenom tak kratičce reagovat. Jako, ano, možná to popleteně působí, ale především to jako působí otřesně. Přece profesor Arnberger věděl, že vstupuje do veřejné funkce ministra zdravotnictví z pozice ředitele velké fakultní nemocnice. A jako zprávy, že od svou nemovitost prodají má nemocnici, kterou řídí. To přece není jako normální. To vůbec není možné jako nějak vysvětlit. A to jako svědčí o tom, že Andrej Babiš, místo aby si vybral člověka, u kterého má, dejme tomu, nějakou představu jeho manažerských dovednostech a nějaké základní schopnosti něco řídit, tak si prostě vytahuje králíky z klobouku, aniž by to vysvětlil, proč se tak děje. Jestli a pak se utápí Andrej Babiš, v problémech, na které všichni doprácíme. Jestli Andrej, víte, mě to tak jako seplo, jo, jestli Andrej Babiš odvolá ministra Arenberga kvůli tomu pronájmu té haly, kvůli konfliktu zájmu, tak pak logicky musí okamžitě odstoupit. Ne? A to máte tak, že to je to, co se kupí. Prostě ještě nezapomínáme, že pan premiér je trestně stíhaný, takže i když se to stane někomu ve vládě, tak ho to bude čekat dost podobně. Takže to jsou situace, které prostě nastavují laťku úplně jinám, než historicky byla. A pro mě třeba u profesora Arenbergera mě hrozně vadí a přijde mě jako zvláště ke všem zdravotníkům a těm, kteří nesli na bedrech tu krizi pandemie, přijde vlastně hrozný, jak on si ze zdravotnictví přes klinické studie byl schopen vyvést 30 milionů korun za rok, které jinak mohly končit v nemocnici a třeba mohly jít na odměny těch pracovníků. To je věc, která se děje ve zdravotnictví. Klinické studie jsou oblíbenou jim přivýdělkem, ale když to dělá ze své nemocnice ředitel do své soukromé ordinace, tak to samozřejmě takovýchto objemech, otázky. Tak přirozeně ty peníze pak tady chybí v tom zdravotnictví. Tady pro diváky, že ty klinické studie platí ty firmy, které je dělají. Který pak dodávají léky do té nemocnice. Samozřejmě, těch otázek je spousta. Můžu ještě personální věci. Já bych nerad, aby to jako zapadlo. V minulých dnech nebo minulý týden v pátek odstoupil Pavel Zeman z funkce nejvyššího státního zástupce. A já k tomu mám jako několik poznámek. On teda odstoupil Milan Hnilička, na toho se budu ptát taky, ale k tomu Pavlu Zemanovi. Víte, já nevím, nejvyšší státní zástupce zodpovědný za celý systém státního zastupitelství. Ne všechno tam může ovlivnit, ne všechno to může zařídit, ne všechno může prosadit. To je jasný. Taky se Pavlu Zemanovi v té složité struktuře státního zastupitelství příliš velkých změn nepodařilo udělat. Ale
Ministryně spravedlnosti řekla, že na něj podá kárnou žalobu z nějakých skutků, že to. A Pavel Zeman řekne, že je to na něj moc těžký, že má na sobě moc velké tlaky a že teda odstupuje z důvodů osobních. A já jsem si říkal, no ale tak nejvyšší státní zástupce má před ten soud přijít a dát jim argumenty a ten soudní senát toho nejvyššího správního soudu to posoudí a buď tedy tu kárnou žalobu uzná jako oprávněnou nebo neuzná. A pak má teda ten nejvyšší státní zástupce odstoupit. A mně to přišlo jako zvláštní. A teď teda přiznávám, že se mi hrozně nelíbí, že by vláda 4 měsíce před volbama jmenovala novýho státního zástupce na 10 let. Jo. Tak a teď tohleto téma. No, já možná to překvapí, ale mně se nelíbí, jaký tlak na něho byl vytvářen, taky ty vzkazy podám nová skárnou žalobu a tak dále. Myslím, že by měly zaznít od paní ministryně, až když ji podá. Že přes média zkazovat na měsíce dopředu, hrozit pane nejvyšší státní zástupče, připravuji na vás skárnou žalobu, je prostě špatně. Ale zároveň musím říct, že já jsem doufal, že takový tlak dokáže nejvyšší státní zástupce ustát a prostě tam měl vydržet, protože on teď nás dostal do velice složitý situace. Byť paní ministrině nemusí jmenovat nejvyššího státního zástupce tak, jak spěchá, protože oni ty pravomoci přecházejí na zástupce, takže nic se neskolabuje, žádný dovolání. Ale oni na to tlačí. Ale přirozeně budou tlačit a je to něco, co zvláště v situaci, kdy máme v takovém postavení premiéra, kdy máme ministryni, která zpochybňuje ústavní soudce, která zpochybňuje práci státních zástupců, která sama od ní, myslím, také zaznělo, že je možné si tady koupit trestní stíhání, tak když ona bude vybírat nejvyššího státního zástupce, tak je to něco, co není vůbec dobře. To bude vyvolá obrovské pnutí. I kdyby vybrala skvělého člověka, to vždycky bude vyvolávat otázky a vlastně to poškodí to, jak orgány činný v trestním řízení, jak státní zastupitelství, tak policie a ve finále i soudy. Takže tam ten dosah ke spravedlnosti a dojem lidí a pocit, že můžou se dostat ke spravedlnosti, klesne. A to je pro každou společnost vždycky špatně. Je tam podezřelý, že tam ministrině tak jako spěchá na to, toho nejvyššího státního zástupce jmenuje vláda na návrh ministrině. A ona tak jako spěchá. Víte co, pane místopředsedo, mi tam ještě přijde divný, že se nejvíc mluví. Paní ministrině teda řekla, že se to jmenování bude konat rychle, takže to asi už má nějak rozmyšlený, bych řekl, nevím. A že vybere člověka ze soustavy, tedy soustavy státního zastupitelství. Nejvíc se mluví o Igoru Střížovi. Já pana doktora Stříže neznám. Vím, že je dobrý odborník na trestní právo. Je tam jeden problém. Jo? Byl člen KSČ a hlavně byl vojenský prokurátor. Já nevím, jestli v roce 2021 tohle nutně potřebujeme. Jo? To KSČ by mi tak nevadilo, se přiznávám. Nevím, co tam dělal, nevím, proč tam studoval. A v zásadě už je mi to jedno, ale ten vojenský prokurátor mi jedno není. Asi nechci spekulovat o jménech, která teď zaznívají. Já tady souhlasím s panem kolegou, že pan doktor Zeman vlastně svou rezignací, která podle mě nebyla úplně jako uspokojivě vysvětlena, vytvořil prostor pro velmi nebezpečné konání za situace, kdy se řeší trestní kauza pana premiéra i řada dalších jiných a může vzniknout nominace, ze které, nebo jmenování, ze které všichni budeme mít děs. Ale chci říct jenom jednu věc. Dneska v té covidové době ta kritika směřuje proti ministrovi zdravotnictví, proti ministrovi školství, proti panu premiérovi, ale jenom připomenu několik věcí spojených právě s paní ministryní Benešovou. Velmi nedávno zpochybňování kauzy Vrbětice, kdy pan prezident říkal, že ona mu přinesla třetí kauzu, ve které se jedná o nějaké manko. Tady udělat poznámku, na mě to působilo úplně popleteně. Pane Soukupe, přece tohle v současné době je strašně nebezpečné, kdy my máme evidentní důkazy, které byly veřejně sdělené, že se jednalo o státní teroristický útok Ruské federace. A do toho paní ministryně Benešová pravděpodobně říká panu prezidentovi, že se tam jednalo o manko. Ale ne, tam je zřetelný, že ona chtěla panu prezidentovi udělat radost, protože ho má ráda. A víte, komu udělala radost? Pardon, že vám skáču do řeči. Lavrovovik, ministr zahraničních věcí, který to citoval. Ona mu chtěla udělat radost, pak ji zavolal Andrej Babiš a říkal, co to blázníte, paní ministrině, tak si to rozmyslela a říkala, že už zase ty další, ona jako... Jo, ale to jenom ještě jeden třeba ze starších výroků, jak se paní ministrině Benešová posmívala podnikatelům, že vlastně mají mít vatu a že ty jejich ztráty v covidové krizi, jako co vlastně od co jde, takhle bych řekl lidově. Já jsem se jí na to tady ptal, které jsou opravdu jako nebezpečné. Já jsem se jí tady
na to ptal, na tohle. Nedělá dobrou politiku. Na tu vatu. Ona byla tehdy tady ve studiu, bylo to někdy na jaře. Já jsem se jí na to ptal a ona úplně jako celkem tak jako zase popleteně mi říkala, že když dělala advokaci, tak věděla, že na účtě musí mít trošku víc peněz, kdyby ten měsíc nebyli klienti nebo tak, takže to takhle myslela, no, a že to ty média trochu překroutily. No, ona to bylo to až takový jako bezelstný, to jí vysvětlovala. Jo, já jsem ten rozhovor viděl, mě to jako bezelstně nepřipadalo, tam to rovnou řekla prostě, že jako mají mít vatu a hotovo, tak ať paní ministrině Benešová jde k někomu z těch živnostníků do nějakého toho zavřeného podniku a zeptá se jí, kde máte tu svou vatu. Já jí nebráním. A není to jako správné. A není to... A ten poslední krok ohledně vyhrožování Pavlu Zemanovi jenom ukazuje to, že ani její působení v tom úřadu, kam se mimochodem dostala po podivné rezignaci, nemýlím-li se, předchozího ministra, nakvapně udělané, jako nepřináší dobrou politiku i v rezortu spravedlnosti. Hmm. Tak, pane profesore, pětička. Pavel Zeman. Pětička tedy. Tak není to úplně téma pro mě, ale musím říct si, že především přece jenom za něko musím kopat trochu, že jo, za organizaci, tak premiérův postup je konzistentní, jo, to se musí uznat, premiérův postup k vypěticím je konzistentní. Tak to je jedna věc. Druhá věc, Pavel Zeman, já si myslím, že jeho konání je nezodpovědné, jo. O takové funkci prostě člověk musí nějaký tlak ustát, prostě, a že jo, tlaky na něj byly 10 let, tak proč ještě chvíli nevydržet, že jo, do příští volby, že jo, prostě. To měl ustát, protože v podstatě velmi složitý terén, tedy složité legislativy destabilizoval, jo. A bude na něj podána ta kárná žaloba ještě, protože víte, jestli jsem to dobře pochopil, on zůstává státním zástupcem, to znamená tu kárnou žalobu ministryně na něj pořád podat může. Až na to, že jestli ji nepodá, tak mu prostě jenom vyhrožovala. Že si byla přesvědčena o tom, že tam jsou důvody pro to, aby byla podána kárná žaloba, tak Pavel Zeman je pořád státní zástupce. To znamená, pokud si ona myslí, že konal protizákonně, no tak tu žalobu v podstatě musí podat. Jo. A jestli ji nepodá teď na Pavla Zemana, tak si myslím, že by měla jít pryč, protože Pavlovi Zemanovi nebo nejvyššímu státnímu zástupci se nemůže vyhrožovat jen tak. A když splní, tedy ustoupí tomu tlaku, tak najednou žaloba být podána nebude? To přeci nejde. No tak ona měla pryč už minimálně po té vrbětické kauze, protože jako opravdu tady vyhazovat do vzduchu bizarní teorie, vezměte si, že napřed řekla, že je více variant, neřekla o se jedna, potom mluvila nebo řekla panu prezidentovi něco o nějakém manku, tak představa, že ve Vrběticích někdo vyhazuje muniční sklad kvůli manku, jako to vypadá jednak, jak vy říkáte, popleteně, jednak to vypadá, že paní ministrně teda pravděpodobně koná v nějakém asi jiném zájmu a v neposlední řadě ona je přece šéfka klíčového rezortu spravedlnosti. Ona svým konáním má být jako autoritou, to takhle udělal jednou v e-shopu, stojí za nezávislostí justice. Mě to takhle udělal jednou zaměstnanci v e-shopu, kdy mi napsali likvidační protokol, myslím na 12 šamponů s tím, že prošla datum expirace, přičemž tuším samozřejmě, že si to vzali sebou domů a napsali likvidační protokol. Kolik by musela být manko v muničním skladu, aby to stálo za mezinárodní skandál? To by musely být nějaký miliardy, ne? To je úplná blbost, tato teorie. No, hlavně potom, jako kdyby to byla nějaká domácí věc, ale je to velký mezinárodní konflikt. Stali jsme se terčem útoku Ruské federace, její tajné služby. Jedná se o bezprecedentní útok a není prostě možné tady házet do vzduchu nějaké takovéhle úvahy. Ať paní ministrně jede do těch Vrbětic nebo do těch vesnic tam okolo, těm lidem řekne zase do očí, jako těm živnostníkům o té vatě, jakože jsou předmětem tady nějakých obchodních sporů. Přece jsme civilizovaná země, členský stát Evropské unie, partner Severoatlantické aliance, členská země NATO, tak se tady nemůže házet s takovými výroky jako někde prostě doma nebo v hospodě. No to bohužel má ty dopady v tom, že ty vyjádření jak pana prezidenta, že jsou minimálně dvě verze, nevím, jestli řekl minimálně, pak třetí verzi přišla paní ministryně Benešová, vedli k tomu, že jsme také znejistili všechny naše zahraniční partnery. Přesně tak. A my pak za nima jezdíme a je dobře. A já si myslím, že premiér, a to souhlasím s panem kolegou Špičákem, prostě dělal svoji práci v tomto případě dobře. Myslím si, že i ministerstvo zahraničí zareagovalo, jak mělo, včetně toho vyhoštění a teď nevím, proč je to až do konce května, ale prostě měli by se už balit. Ruští špiony z ambasády, ty zbylí z ruské ambasády. Ale ten problém je, že jsme tím znejistili naše partnery a pak ministr, premiér za nimi, jak na úroveň Evropské unie, tak na to jel a říkal, buďte s námi solidární. A oni se podívali zpátky a řekli, a s kým, když vy tam máte, ve samé svý vládě máte tolik verzí. A tady ty verze nevytvářela opozice. Tady opozice řekla, v pořádku, jednejte, podrželi, stáli jsme za vládou, protože je to mezinárodní záležitost. A myslím si, že také
v tomto pan premiér jednal, jak měl. Ale kdo to rozbil, tak byl pan prezident a paní ministryně spravedlnosti a v podstatě nás zbavili té pomoci zahraničí. A to je škoda. Já bych si dovolil tuhle tu kauzu rozdělit na dvě věci, na dvě kauzy de facto už teď. Jedno jsou ty samotné Vrbětice, kde podle mého soudu vláda zareagovala de facto správně. Jo. Vyhoštění těch několika desítek ruských špionů, který měli tady jenom, nebo nějakých zpravodajců, který tady prostě měli jenom diplomatický krytí, všichni jsme to věděli, nikdo desítky let se o tom mluvilo, opravdu už desítky let se o tom mluvilo a nikdo neměl odvahu do toho, jak si střelit, jo, jenom ruská ambasáda měla 28 budov, nebo pořád má 28 budov. Tak to si myslím, že vláda zareagovala správně. A pak je tady kauza Hamáček, jo, protože premiér teď okázale dává samozřejmě najevo, že stojí za reakcí České republiky, a to si myslím, že dělá správně, ale dává ruce pryč od těch bizarních nápadů pana Hamáčka, který mě tedy osobně hrozně vadí, protože to považuji za strašlivě, strašlivě nebezpečný. Jako vymýšlet si, lhát to, že jsem chtěl jít do Moskvy a nechtěl jsem tam jet a chtěl jsem pořádat summit Biden-Putin a nechtěl jsem ho pořádat a chtěl jsem kupovat vakcíny a vlastně jako by nechtěl a celý vším tímhle tím jsem chtěl zakrýt prostou cestu velvyslance českého z Moskvy je prostě zcela evidentní lež, který už pravděpodobně věří jenom Jan Hamáček a dluží nám spoustu odpovědí na různé otázky. Je to bizár, no. Já souhlasím, je to samozřejmě bizarní. Já rozhodně nebudu obhajovat tedy výroky paní ministryně ani pane prezidenta, jeho osobnostní vývoj. Já mu nerozumím jeho osobnostní vývoj. A ty výroky obhajovat nebudu. A pokud je o to poslední, to je prostě bizár. No. Už jenom ta, že představa, že tedy Putin s Bidenem se sejdou v Praze, no to je absurdní. To by bylo před 20 lety za Havla. To by byla čest pro ně. Prostě dnešní situaci. Absurdní příběh. Tak je jasný, že se nakonec sejdou v Rakousku nebo v Švýcarsku. Toto vůbec tímto nějak obhajovat nějaké své konání je v podstatě skutečně bramboračka. Je to bizarní příběh. No. Co k tomu říct? Vicepremiér Hamáček. Přes všechna ta silná slova, přes žaloby, které dává na novináře, přes to, jak vyhrožuje opozici, že bude sledovat, kdo co o něm řekl a vyvodí z toho nějaké závěry, tak prostě dluží nám odpověď na základní otázku. Chtěli do Moskvy, nechtěli do Moskvy. A to já už jsem beru prostě jako prokázaný. Z toho, no, to už beru jako... To, co se prostě jako veřejně řeklo, zdůrazňuji, veřejně řeklo, tak tam prostě chtěl jet. A jestli chtěl kupovat milion vakcín Sputniku za to, aby se snad vylepšili volební preference sociální demokracie, no to je přece úplně jako skandální. Pro mě jsou tam dvě základní otázky, pane místopředsedo. Mají právo vědět odpověď na tak jako vážnou věc, jak konal místopředseda vlády České republiky. Otázky, tři. Já považuji to, že do té Moskvy jet chtěl, v podstatě za prokázaný. Celý ten řetězec těch důkazů, to včetně povolení státu, nad kterými mělo letět české vládní letadlo, je podle mého názoru neroztržitelný. Jo. Je to prostě bizarní výmluva, letět tam chtěl. A pak nám dluží otázky, co jim chtěl nabídnout za to, že ten summit tady bude, anebo nám dají tu vakcínu. Jak chtěl pokračovat v kauze Vrbětice po té, co by to získal, to, co chtěl. A třetí základní otázka, jestli si to vymyslel sám, jo? No, tak to se obávám, že na tu třetí otázku lze odpovědět, že bohužel ano, protože ten příběh je tak jako šílený, že se na to jako jinak asi odpovědět nedá, ale znovu říkám. Já na to říkám prostě, bohužel ne, si myslím. No, tak to je úhel pohledu, ale díváme se na to stejně. Ale on je ministr vnitra, je místopředseda vlády členského státu Severoatlantické aliance. Člověk, který má výraznou zodpovědnost za bezpečnost České republiky. A představa, že v době, kdy s velkou pravděpodobností, a záměrně tady používám tato slova, ale jsem si jist, že to tak bylo, prostě věděl o tom, co se odehrálo ve Vrběticích. Ten časový sled prostě takový je. A on chtěl jako nakupovat v Rusku milion vakcín Sputnik, nebo tam vůbec jet, scházet se s činiteli Ruské federace. Jak vy říkáte, co vlastně jako za to chtěl, nebo v co věřil? Ale to beru za prokázaný, protože premiér, který... objednané letadlo, prostě ty důkazy jsou jasné. Ale premiér v této chvíli, v této kauze podle mě jednal jako správně a ten potvrdil, že o žádný kamufláži nevěděl, jo. A prezident republiky v nedělním rozhovoru řekl, že Jan Hamáček do té Moskvy měl jet, akorát si tu nějakou taškařici, nebo jak to nazval prezident republiky, s tou kamufláží měl odpustit. Jo. Tak to přesně pověděl. No, tady se jako, teď přeci on ale není vůbec kompetentní, aby tam něco nabít. Co pak on mohl nabídnout ve Vrbětice?
Jako teď to ne, nedávalo to přece nedá vůbec smysl. Přece on není zaprvé jsme v zemi, kde se všechno vykecá s odpuštěním, že jo, prostě. To už se všechno vědělo v podstatě, že jo. Tak přece on nebyl kompetentní tím, že se přikraje kauza. To prostě nešlo vůbec, jo. Takže ta nabídka je prostě naprosto bizarní a to skutečně hlava mi to nebere. I to, jak on chvíli teda i ministr zahraničních věcí, ale měl letět do Moskvy, měl ještě předtím, než byla tiskovka o Vrběticích pana premiéra a pana vicepremiéra, tak se mě ptali na tu cestu do Moskvy novináři. Já jsem mi odpovídal, já to nechápu. Teď jako my, ten lék není schválen, nebo ta vakcína není schválena v Evropě. Vidíme, co se stalo na Slovensku. Teď se to potvrzuje i v Rakousku. A on tam má jet jako k čemu tady naskladňovat milion vakcín, který prostě nepoužijeme. Který nemůžeme použít, tak k čemu to dělá? To už od začátku nedávalo smysl, ta cesta. Proto mě v určitý fázi, když pak vypadlo, že to byla kamufláž, tak jsem si říkal, no tak to nedávalo smysl, tak to možná kamufláž byla, ale pak se kolem toho objevilo tolik jako nejasného a tolik, kdyby to nebylo smutný, tak je to k smíchu. Bohužel. Tak, pánové, jste představitelé tří nejsilnějších uskupení v zemi, tak já bych od Jana Hamáčka odskočil dál a to jsou jako volby. Pane profesore, vy jste představitelem hnutí ANO. A já jsem dospěl k názoru, že se ze sociálními demokraty budete přetahovat o voliče seniory. Včera tady byla taková poměrně bizarní situace u těchto stolků. Byl tady váš kolega Kalous za hnutí ANO, byla tady paní Vostrá za KSČM a byla tady paní Valachová za ČSSD. A tak v podstatě se předháněli v tom, kdo může za to, že budou zvyšovány důchody. Čí je to jako zásluha? Zdálo se mi to úplně jasná přetahovaná o voliče seniory. A Jana Maláčová to jako potvrdila, protože říkala, že důchody se budou zvedat o 750 korun, že každý má právo na spravedlivý důchod a tak dále. A zdá se, že je to stěžení téma sociální demokracie a tam vidí svoji šanci a nebudeme si zastírat. Hnutí ANO uspělo u seniorů. Uspělo bez sporu. Za těch 7 roků jste si vybudovali velikou lojalitu seniorů. Tak to na mě působí, že teď se budete bít, aby u vás zůstali. Já věřím, že zůstanou. Ale souhlasím prostě zkrátka, co si budeme říkat, co si budeme nalhávat, že jo. Je to prostě populační segment, který je velmi homogenní, chová se velmi tedy homogenně a bez kterého se v podstatě nedají ty volby, jak si pokud rozporujeme tento segment, tak se ty volby nedají zkrátka zvládnout. To si uvědomují konzervativci v Německu, to si uvědomuje Angela Merkelová. To je prostě realita. Akorát v dnešní době to stojí strašně. Stojí to hodně peněz, má to zasadu. Samozřejmě na druhou stranu to má řadu podpůrných argumentů, že například i v relativně chudých zemí západní Evropy, nebo prostě tradičních zemí, řekněme Řecku, jsou důchody zkrátka vyšší. Přes tedy ekonomické problémy. Na Slovensku naopak tedy nízký. Takže má to řadu. Teď například tedy samozřejmě další argument je to, že tady ta inflace patrně bude daleko vyšší, než se teda vůbec očekávalo, že jo? Ten tlak na ty důchodce tím pádem bude velký. Takže ono to má řadu v podstatě argumentů podpůrných. Samozřejmě je třeba, aby to mělo nějakou skutečně racionální rámec. A samozřejmě musím umět říct, kde na to všechno prostě jako potenciálně zkrátka vezmeme, že jo? Což je problém. Úplně jako jsem teda nepochopil, protože o to se nikdo nestará. Na tyhle ty otázky nikdo neodpovídá. Na mě to tak působí, že se teď před volbama mluví o těch výdajích. Slibem nezarmoutíš, případně jestli máme schodek 500 miliard nebo 700 miliard, je celkem jedno, už jsou to obrovské sumy, tak se o to budeme prát. No. A teď se koukám na vás, na starosty a nezávislé. Já nevím, jo, jak z toho ven, z téhleté situace. Za 3 roky máme schodek státních financí 1 000 000 000 korun. Teď ten si budeme muset půjčit. To je prostě realita. Je to 50% toho, co jsme prohospodařili za posledních skoro 30 let, tak jsme teďkon prohospodařili za 3 roky. Je zřetelné, že na tyhle ty výdaje typu důchody, platy ve veřejné sféře a tak dále, bez ohledu na to, že ten růst byl správný, jo, skutečně, před těmi 7 lety některé ty skupiny byly zoufale podfinancované, tak nikdo sahat nebude, jo. A otázka, kde na to vememe, je čím dál tím jako palčivější. A já na ní nemám úplně odpovědi. Já tady vyslýchám politiky každý den a tak pomaličku, polehoučku se točíme okolo daní. Pouze kolega Luzar váš to napálil s tím, že bude chtít progresivní daň pro bohaté až do 90%. Tomu bych u komunistů rozuměl. Mm-hmm.
Tak. No, je to obrovská díra, těch 500 a možná nebude stačit těch 500 miliard, je prostě nepředstavitelný. Já si pamatuju chvíle ve sněmovně, kdy jsme debatovali o 10 milionech, jestli se někde použijí nebo ne. Teď se podobná debata nevede o desítkách miliard a prostě mizí. Ale zároveň je potřeba říct, že prostě seniori, důchodci byli na tom z hlediska příjmu špatně, že jejich důchody žere inflace, protože to, jak rostou ceny v tuhle chvíli a všechny, to je od i základních potravin přes služby, to letí takovým způsobem. Na komoditních burzách třeba olejniny nebo řepka, ta od začátku roku do teď stoupla skoro o 100%. To samý obiloviny, mouka a tak dále. To na jednu stranu vypadá, jak rostou důchody, ale z druhé strany je možná ještě rychleji užírá inflace, užírá ten růst nákladů. A co je u důchodu, myslím si vlastně ekonomicky ve finále, ale pozitivní je, že oni ty peníze rychle jsou utraceny v ekonomice, tím pádem rychle se vrací na daních a tak dále. Takže to není tak, že by byly vyvedeny z rozpočtu. Oni zpátky buď to utrací ti přímo sami, nebo to často dávají svým potomkům, aby jim nějakým způsobem vypomohli. Takže jsou to peníze, které se do ekonomiky vrací, ale je realitou, že jsme prostě teď v 500 miliardovém schodku. A pokud letos budeme nad rámec zákona chtít zvyšovat důchody, tak je prostě budeme muset zvyšovat z vizí toho, že zvyšujeme zadlužení republiky. A to není něco, co můžeme říct, to se nějak vyřeší. To valorizační schéma je dáno, že to mělo to být zhruba 450 korun pro jednoho seniora navíc za jeden měsíc a Andrej Babiš nebo vláda ČSSD a na to tlačí jako vejš, ale pravda je, že 450 korun tam mělo být v každém případě. No. Pane místopředsedo, ono situace. To téma je širší, vy jste zmiňoval ten obří státní dluh. Vlastně nejsmutnější na tom je, že když se orgány, které se tomu věnují, Nejvyšší kontrolní úřad, Národní rozpočtová rada, do toho podívají, tak vlastně konstatují, že ten státní dluh toho posledního roku jenom z menší části byl použit na sanaci dopadů covidu. Asi. Že prostě to obří státní rozhazování nabralo neuvěřitelných rozměrů a jenom malá část směřovala na covid. A já samozřejmě seniorům ty vyšší důchody přeju. Ale musíme si říct, že my budeme muset po volbách tu situaci řešit. A jsou k tomu různé cesty. Koalice Pirátů a STANu třeba uvažuje o zvyšování daní. To koalice spolu. To bych poopravil. Tak říkal to pan Michalík, Piráti o tom hovoří, takže my zvyšování daní nechceme, ale je prostě zapotřebí, aby se začalo. A když nechcete zvyšování daní, tak co chcete nedělat, mi řekněte. Nechceme to, aby se umořování státního dluhu přeneslo na občany. To je přece důležité. Ten stát teda bude některé činnosti jako opouštět, aby se za ně neutrácel. Napadá vás něco, co by stát jako nemusel dělat? V posledních letech došlo k obrovskému nárůstu nebo k obrovskému bobtání státu. Agent, úředníků, všechno a tak dále. My tvrdíme, stát musí zeštíhlit, musí se šetřit a z druhé strany, abychom pořád nežili v těch katastrofických vizích, my jsme připraveni podpořit ekonomiku tak, aby se ekonomika rozběhla, aby se vybíralo více daní. Prostě aby a daně se nezvyšovaly. Jak chtějí kolegové, aby jsme se prostě dostali. To nechceme, tak jenom není pravda. Čtu, co bylo kde napsáno. Ne, to není serva, to je normální diskuze. Chceme, aby občané nenesli náklady na tom, že se ty státní obří výdaje budou muset zmenšovat, aby občané nenesli náklady na to, aby se snižoval státní dluh. A zodpovědná politika, zodpovědné hospodaření a šetření, tam, kde je to zbytné, to znamená ty nabopnalé státní agendy. Akorát já jsem po vás chtěl, kdybyste mi řekl aspoň nějakou instituci, která by se měla zrušit. Jo? Já jsem tady několikrát říkal, že třeba mě napadá Česká správa sociální zabezpečení a finanční úřady. Obě dvě dělají v podstatě stejnou agendu, až jeden, že vybírá pojištění, tedy to pojistné sociálně, druhý finanční úřad. Kdyby se to sloučilo, tak by tam třeba jsme mohli něco ušetřit nebo taky ne. Jo? Já jsem chtěl jenom nápad, protože takové ty řeči o tom, že se musí zefektivnit chod státní správy a tak dále. To říká každý, akorát ten výsledek vidíme. Reagovat ještě jeden konkrétní příklad. No. Jo? Tak jako nabralo se mnoho tisíc státních zaměstnanců na kontrolu EET, která vlastně už není. Tak to dělají ty finanční úřady. No. Jakoby nebudou, co se týká těchto konkrétních agent. A třeba vyplácení dotací pro podnikatelský biznis. No to je přece věc, která být nemá. My jsme
při přípravě rozpočtu na letošní rok našli úplně konkrétní úspory za 80 miliard korun. A samozřejmě, že to opatření ke snižování těch obřích státních dluhů půjde společně. Ale znovu říkám, nemají ho nést občané. Ten deficit, který musíme vyřešit, je 350 miliard, tak ještě chybí 270. Já vám řeknu, kde je najdeme my a kde je získáme. První věc, kde dokážeme získat až 100 miliard korun, je prostě obnova ekonomiky a nastartování růstu skrz masivní investice. Že necháme daně, jaký jsou, a tím, že se bude produkovat víc, tak vzroste základ. Přesně tak. Máme představu a budeme ji brzo zveřejňovat toho, jak ne státních financí, ale evropských spolu s firemními financemi, prostě v příštích 4 letech nainvestovat 1 bilion korun, který zrychlí ekonomiku z hlediska digitalizace, z hlediska robotizace, což nás povede od toho, že nebudeme tou levnou montovnou, kterou jsme pro Evropu, ale budeme dodávat výrobky s vyšší přidanou hodnotou. Evropa nám za ty 4 roky můžeme z Evropy vzít 450 miliard, ty nám jsou nabídnuty a jsou k dispozici, a 550 miliard, když budeme motivovat firmy, aby neodváděli svoje zisky do zahraničí, protože dneska se děje to, že 7% HDP, 350 miliard korun ročně, si mateřské společnosti stáhnou na zisku do zahraničí, což je naprosto v pořádku, je to jejich práce a dělají to, protože nemají důvod v Čechách investovat. Pokud my jim ten důvod, třeba přes zrychlené odpisy, ale i fungující právní stát dáme, tak jsme přesvědčeni o tom, že s nimi, že oni ty peníze tady nechají. To je první kolo, to je 100 miliard. Dalších 50 miliard jsem přesvědčený, že jsme schopni získat na lepším výběru daní a omezení třeba transfer pricingu. Tam budeme určitě spolupracovat maximálně. Dalších 50 miliard leží třeba v tom, že v České republice máme 100 tisíce lidí v dluhových pastech, kteří prostě nepracují, jsou jen příjemci dávek a neplatí daně. Tam je obhradem až 20 miliard korun, které když oni začnou pracovat, odlužíme a oni začnou odvádět daně, což mimochodem má obrovský vliv i na jejich kvalitu života, tak to pomůže. Jsou to také seniori, kteří dneska nejsou příliš motivováni k tomu, aby pracovali, protože se jim daňově nevyplatí, ale jsou to i zkrácené úvazky pečujících osob, kdy dneska, když jeden z dvou začne pracovat, tak přijde o slevy, které ho vlastně demotivují. To, mohl bych pokračovat, ale jsou to částky, které budou dávat 300 miliard. Ale já bych rád slyšel od kolegy, kde je těch 270. A můžete pana profesora Špičáka, jenom, že by stanovisko zahnutí ANO k daním. A tohle už je taková typická předvolební arena. Já to poslouchám, co říkáte vy. Zní to logicky pro diváky, transfer pricing vysvětlím, že to je v podstatě jako ty skrytý dividendy, kdy ty firmy ze zahraničí si nevyplácí dividendu, která už je zdaněná, ale posílají si sem faktury za pronájem software, poradenství a takovéhle věci. Konzultační činnosti. A to jsou skutečně desítky a stovky miliard, které odtékají nezdaněné. To je pravda. Akorát ve svým souhodnu si nejsem jistý, jestli to ty státní finance zachrání bez zvyšování daní. A my to je otázka. A to dopovím, my jsme přesvědčeni, že to může jít i bez zvyšování daní. To je až úplně ta poslední fáze. A já doufám, že s kolegy, když budeme ve vládě, tak nám maximálně pomůžou s těmi předchozími koly a tím pádem nebudeme muset zvyšovat žádné daně. Což by bylo samozřejmě. Teď má slovo on, zvyšování daní. Tak, to je téma. Já myslím, že to toho, co jsme dobře, já myslím, že to není na stole, že to není na stole, toto zvyšování daní. A jinak já tady, co říká pan kolega Farský, no já se po to podepíšu, on to říká lépe, než bych to uměl já. Ale problém, jak to udělat? Jo? Problém je, jak to v jednotlivých těch složkách, o kterých mluví, bude muset. Ty jednotlivé rezorty bude muset vytvořit vlastní koncept, jak skutečně tyto problémy, o kterých jste mluvil, skutečně tedy efektivně vyřešit. A když jenom vezmu teda v podstatě ten problém teda těch dlužníků, jo? Prostě, o kterých jste mluvil, no ale s tím si láme ta země prostě. A teď si vezměte, to jsou všechno v podstatě tak trochu problémy, které teda neumí vyřešit úplně žádná země, všechno v Evropě. Jo? A ještě se vrátím na samý počátek. Ano, tady je obří dluh. Je někde menší v Evropě? Je někde menší ten dluh? Nikde neroste tak rychle, jako na problém je v tom, ano, v té dynamice. Určitě ekonomika, teď teda samozřejmě doplácíme na řadu teda věcí, na tom například, že ta naše nakonec to portfolio té ekonomiky je poněkud tradiční, když nechci zastarat, ale poněkud tradiční. Jo? Prostě ta dynamika toho vývoje, to znamená digitalizace, startupy,
prostě malý, velmi rychle rostoucí firmy, takhle to my nastavení nemáme. Já se vrátím znovu do Izraele, že jo. Já jsem s překvapením si uvědomil, že v Izraeli není jediná velká fabrika. Tam není jediná velká fabrika, jo. A přitom ta dynamika je obrovská. Takže chci říct si, já se pod mnoho věcí podepíšu, obtížné to realizovat. Jenom technicky k těm dluhům. Ještě odpovědět, daně ne. Určitě, ale můžete mi odpovědět, jak je to s těma daněma. U těch Pirátů to je takový složitý. Já jsem se na to ptal několikrát. Ty daně z nemovitostí, ty tady fakt padly od pana Ferjenčíka už někdy před 3 týdnama. Pak se nějak mluvilo o komerčních daních z nemovitostí, jenže ono to je příjem obcí a ty to tak nějak už nějak odpadlo, jsem pochopil. Což jsem vyjmenoval, jsou kroky, které jsou z našeho pohledu ty prioritní a ty nutné. Doufejme, že to bude stačit. Když jste se ptal na ty dluhy, na ty lidi v dluzích, tamto je řešení. Dokonce ho předložila i vláda současná a to je prostě zkrácení osobního bankrotu na 3 roky. Problém je, a teď tady jsou ve shodě hnutí ANO se stranou ODS, že to prostě blokují jeho projednání ve sněmovně. Já doufám, že nebudou, protože i z těchto ekonomických důvodů stojí za to, aby jsme ho projednali a samozřejmě nejvíc z toho, protože to je hrozně sociálně důležitý pro celou společnost. Ptal jste se na daně, nechci z toho utíct. Když tyto obory jsem vyjmenoval a budeme stejně v situaci, kdy prostě ten stát nedokážeme dostat v průběhu relativně krátké doby do vyrovnaného rozpočtu, abychom skutečně mohli se začít jako fungovat co možná racionálně, tak pak je samozřejmě debata o tom, jestli sahnout do daní. A když se bavíme o tom, tak jedna z věcí, která zazněla, která má ale i prorůstový prvek, je právě daň z komerčních nemovitostí. Tím jsou myšleny ty haly u dálnic. Protože dneska vám firmy řeknou, že mají problém s tím, že by chtěli rozšiřovat svoje provozy, chtěli by stavět, ale nikde to nikdo nechce. No a když zvýšíte jejich zdanění, tak bude větší motivace těch území, aby je tam nechali postavit. A což přinese další miliardy do rozpočtu v tom, že tam prostě budou zaměstnáni lidi a vydělávat peníze. Takže to nemá nic společného se státním rozpočtem, jo? Protože ty daně z nemovitostí jsou příjmem těch obcí. Protože tam budou zaměstnání lidi a jejich odvody jsou samozřejmě ze státního rozpočtu. A na Plzeňsku teda s těma komerčníma nemovitostma tam máte docela bohatý zkušenosti. Vede tam dálnice D5, no. Máme. Tak já chápu pana kolegu, že to téma nějak vysvětluje. Prostě ale odpověď je přece jednoduchá. Buď daně zvyšovat chcete, nebo nechcete. Nechceme, koalice Spolu nechce zvyšovat daně. Koalice ne. Pirátů. Nechce. Chce. Nechce. Pan Michalik říká, pane Baxo, zvažujeme to. Kolegové z Pirátů říkají, daně z komerční. My nechceme zvyšovat daně. Je to vlastně téma, které znamená, buď o tom přemýšlíte, nebo nepřemýšlíte. Nezlobte se, ale to není pravda přece. 450 miliard, o kterých vy mluvíte. Nechceme zvyšovat daně. Unie, to je přece 170 miliard, které jdou z Národního plánu obnovy a ten zbytek do těch 450 je půjčka. Ne. O tom se jako bavíme. My jsme v dalším plánovacím. A mohli bychom se držet těch daní. Víte, já totiž neznám jednu jedinou politickou stranu, která říká, že chce zvyšovat daně kromě komunistů. Všichni říkají, že se to musí nějak jako vydržet, že to bude dobrý. A neznám jednu jedinou politickou stranu, která říká, že nechce stavět dálnice, nebo kromě možná strany zelených, stavět školy a tak dále. Akorát vám moc nevěřím. Jo. Já bych to doplnil. My říkáme, my máme tento plán. Omlouvám se, ale od koalice Spolu jsem žádný takový zatím neslyšel, jenom 80 miliard, ale furt tam chybí 270. My máme tento plán a doufáme, že to bude stačit. Pokud by ani tento plán nestačil, a jedním z těch posledních bodů, který jsem ještě nejmenoval, je i to, že když se dostane pod 3% schodku, chceme stoupit do režimu ERM2, což mimochodem povede k úsporám 30 miliard ročně na obsluze dluhu, což je něco, co udělalo Bulharsko před námi, nebo třeba Dánsko už v roce 1999. Ale když nic z toho to by nestačilo a furt by jsme byli v mínusu, tak co byste udělali? No, my bychom rozhodně daně nezvyšovali, protože přece se bavíme o tom. Nechceme, my taky nechceme zvyšovat daně, ale vy ten recept nemáte jen mantru, nebudeme zvyšovat daně, ale nemáte recept. Četl jsem, co říkají Piráti o daně z komerční nemovitostí, četl jsem, co říká pan Michalik, váš kandidát na ministra financí, který říká, zvyšme daně podnikatelům, když bude zapotřebí. Jo, já jenom... Nikdo nechce zvyšovat daně. Pane kolego Farský, já jenom to, co čtu, říkají vaši představitelé, hovoří o variantě zvyšování daní. V koalice Spolu říká, my daně zvyšovat nechceme a bavme se přece o úsporách státu. No, já jsem se vás na to ptal, ale vy jste mi, počkejte, pane primátore, ale já jsem se vás na to ptal,
na úspory státu. Vy jste mi řekl obecnou floskuli o tom, že chcete efektivnější stát. Tak mi řekněte, kde chcete uspořit. Protože to, že nechcete zvyšovat daně, to slyším. Dobře, rozumím, ale moc nevěřím, protože minimálně zase přijdete určitě s tabákem, alkoholem, hazardem. To je vlastně jako tatíčka státu dobře, že chráníme zdraví lidí tím, že jim budeme zdražovat tabák. Tomu jakoby rozumím. Ale když teda s tím nesouvisí, takhle, když tím nebude souviset to seknutí výdajů, ale významný, no tak se opravdu dostaneme do obrovských problémů, protože je pravda, že teď to státní zadlužení není tak dramatické. Ministryně Schillerová říká, že se dostaneme na 52% tomu HDP a pak se to bude stabilizovat, což je pořád dobrý. Až na to, že je to jako s tou epidemií. Když to není pravda, tak ta dynamika je tak obrovská, že se dostaneme do obrovských problémů relativně rychle a pak už bude zpětně těžký to měnit. Jo, ale když se budeme pořád vlastně jenom opakovat, že to budeme řešit z evropských peněz nebo že budeme hledat nějaké nové daňové příjmy a tak dále, tak se přece nikdy nezbavíme toho, co se tady odehrálo za těch posledních 8 let. Jakoby když si srovnáte stát před 8 lety a stát současný, tak je to jako úplně neporovnatelný nárůst státních výdajů. Když vidíme, kolik stát potřebuje z toho, co česká ekonomika vyrobí. Tak mi řekněte jednu konkrétní věc. Mluvíme o dotacích agrobiznesu, mluvíme o nabití státních úřadů, které se musí redukovat, mluvíme o tom, kde je zapotřebí a zdůrazňuji v těch jednotlivých segmentech. Já se přiznám, pane primátore, další, jako šetřit. Já vím, že je to nepopulární, ale nemůžeme přece přehazovat ty státní dluhy na ty občany. Občané prostě poctivě odvádějí daně a chtějí za to dobré služby. Dobře. Všechno spotřebovává na stát. A to se musí obejít. Když to posloucháte, tak vy jste představitel vládního hnutí. Já tyhle ty řeči o úsporách státu slyším opravdu už 20 let. Akorát, že výsledek je, že ty výdaje státu pořád rostou. To je úplně stejný, jako když 30 let slyšíme, že zdravotnictví je priorita a 30 let se na to kašle. Jo. Tak na to zdravotnictví se ne, zase tak bych se úplně kašle. Samozřejmě priorita to je jakási priorita. A teď tedy samozřejmě ty výdaje na ten chod státu samozřejmě rostou. Oni rostou všude na světě tedy, jo. Rostou všude. A když se podíváte na ty jednotlivé položky v těch dalších zemích, Francie, Itálie, Řecko, nevím, jak to má Skandinávie, no tak jsou prostě vyšší. Je to velký problém. Takže já si myslím, že v podstatě my jsme ty vedeme politickou debatu. Nikdo z nás není slovutný ekonom. Tohle je práce pro slovutné ekonomy. Jo? Na ty jednotlivé položky si má sednout slovutný ekonom, zanalizovat tu jednotlivou položku a nabídnout řešení. A všechno je to všem podřízené té politice. Já řeknu segment nikoli tedy zanedbatelný. Já si tedy myslím například, že by se mělo téměř zrušit antigenní testování celoplošní. A je to 7 miliard ročně. Ale stalo se to určitým politikem. Už se to otevírá se to. Já doufám, že vzhledem tomu poklesu té pandemie za 14 dní zase budeme někde trochu jinde. Ale chci říci, že my musíme umět jednotlivé položky skutečně pojmenovat a k jednotlivým položkám se musí vyjádřit skutečně. Pane místopředsedo, do závěrečné slovo poprosím. Víte, jsem sám, kterýho ten bohorovnost většiny politiků jako rozčiluje, protože ono to opravdu nespěje k dobrému závěru. Vývoj státních financí a ten bohorovný klid s tím, že ono to dopadne dobře. Ekonomika se zvedne a nějak se z toho dostaneme, uvidíme, zaimprovizujeme, nevím. No mě to taky vadí a taky mě vadí, když prostě nejsme k sobě upřímní. A pro mě je ta situace skutečně krizová v tom, že může za pár let dojít k tomu, že narazíme na dluhovou brzdu a pak to dopadne na ty nejzranitelnější zpravidla. Přestane být třeba na důchody, když nebudeme se dostatečně slušně nad, omezí se služby jako zdravotnictví, otázka je školství, protože ten stát nemá tolik. Tady jsem slyšel mnoho typů, ale neslyšel jsem žádný pořádný číslo. Já jsem ta čísla řekl a stojím si za nimi, protože já s odborníky na to jsem se radil. Máte pravdu, nejsem národohospodář, ale proto jim rád naslouchám. A prostě tento plán my máme, je opřen o čísla, je diskutován s ekonomy. A já jsem rád, že na tom budeme moc spolupracovat, doufám, a že najdeme součin takový, že budeme moci udržet daně v té výši, v které jsou, a třeba je i snížit. Pánové, a je to proto, že žádný politik nikdy nechce zvyšovat daně. Nechce. Ale i ODSka nakonec ke zvyšování daní musela přistoupit v minulosti, což víme. Pánové, nezadržitelně, omlouvám se, nezadržitelně nás čas zatlačil ke konci téhleté debaty. Možná trochu nepříjemný, možná trošku obtížný, ale podle mě jako krásně kultivovaný a já vám za to děkuju.
Já také děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Hezký večer. Večer. Tak a vážení diváci, vám děkuji za pozornost a jako každý den říkám, dnes o politice už vše.